Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska zase u Dobrý Dřeňáku s Vendou. Čus. A minule jsme tady měli draka. Hezky jsme ho zabili a vyšplhali jsme se zatím s Vendou sem nahoru. Jo. Jinak něco mě dole odhazovalo, absolutně nevím, co to bylo. Furt mě to odhazovalo jak prostě, nevím, nějaká divná věc. Bylo to zvláštní, no. Jo. Jinak, vidíte, jak tamhle jde světlo z toho? Jdem se tam podívat, Vendo. Světlo se tam... kde? Z toho. Jo, ty tam nevidíš. Odsáď, když se podíváš odsáď, tak tamhle vidíš světlo. A jo. Vidíš to? Takže se tam musíme nějak dostat. A, asi už vím, co tam čeká. Ukáž, co tam máš. Tamhle na druhé straně. Jej, kamarádi. Ne? No, dobře. Tak si běž pro kamaráda, ale mě nechci spadnout. Jo, takže spavnery. Ale počkej, tady je voda. No. Takže já můžu být v té vodě a zničit ty spavnery. No, můžeš, no, ale oni půjdou na tebe zase. Počkej, pomalu ale jistě ničím ty spavnery. Jo, jdou po mně. Daj zlu, nechte mě být. chceš je zabít? Dobrý, počkej, teď už můžeš. Ničím. Jo, ono to strašně trvá. Ničím. Dobrý, mám to. Dobrý. Ještě něco tady je? Ne. Platinum, nějaký pláty v tom jsou. A jo. Pomalu, ne, zabijej, Maky, zabijej. Dobrý, tamhle skeleton. Ale zase tady je ten blok, ten lapisové. Dobrý. Hele, zničil jsem je. A já nevím, do čeho mám flákat, on mě furt fláká, já jeho vůbec. Do čeho mám flákat? Já nevím, on je fakt neviditelný asi. Tady mám vážně nějakýho zombíka, který má 28 HPček, cože? Dobrý. Jau, to fakt bolí. Dobrý. Dobrý. Hele. Ale slyším tady furt nějaký zvuky. Jo, já taky. Jo, to je duch. Promiň. To byl duch toho zombíka? Jo, když to se spawnil ty duchové. Já už jsem na to nějak zapomněl právě. Aha. Ok, hele, máme tady Platinum Pláty 2. Jo, já jsem si už vzala z té druhé čestky. Jo, já si hodím nějaký věci teda do toho, do... do backpacku. Dobře. Já se najím a uklidím a zkusíme se přesunout dál, takže se musíme nahoru. Jdeme ještě vejš, jdeme ještě jinam. Musíme plavat. A jdem asi tam na té druhé straně, jak jsme to viděli. Počkej, proč jsou tady endermeni nahoře? Vůbec nevím, ale nekoukej se na ně. Nekoukej se na ně, dobře. To nejsou tví kamarádi, to jsem jenom já. Dobře. Ty jsi můj kamarád? Ano. Fuj. Mám no, už klid kamarády. Já. Cože? Co? Cože? To bych měl spíš říkat já, ne? Ne, jo, jsou tam pavouci. Tak, hele, jeden spavner, druhý spavner, hotovo. Jo, tady máme neviditelný taky. Jo, jeden pavouk. Pod tím jsou. Vidím je. Water Planar se jmenuje. Jo. Co to je za jméno? Tak si to užívej. Ale tady pozabijím. Dobrý, já jsem vybral čestky. Takže už můžeme jít, jo? Jo. Takže nemám zabíjet teďko? Ne, nemusíš. Zbytečný. Ale já furt zabijím se. Kde jsme byli minule? V tamhle tý, myslím, že. Jo. Myslíš si ještě, že tady něco budem? Spíš asi ne. Já si myslím, že taky ne. Hledej, hlavně spoustu dřeva tady je. Mm-hmm. Jinak mohli bychom jít teda do toho, do té end vesnice. Jo, a kde jsi viděl, jo, tamhle ten portál, ne? Nebo... Vůbec ho nevidím zatím. Viděl? To ti zatím nepovím, musíme se dostat dolů. Dobře, takže a co skákej. Je tamhle to? Co? Co je tamhle to? Nevím co. O, to je jedno. Ježiš, teďka se zabiju. Do vody ne. Ne, dobrý. Do vody stačí spadnout, Maky. A kam běžíš? No, já to hledám. No, já si myslím, že to je tamhle to. Jo, to je ono. Já jsem slepej, pardon. Tam celou dobu ukazuju. Pardon. No, dobrý. Tak jo. Nekoukej se na ně. Trefíš se? Možná. Já ne. A můžu se tam nejří vystavět? Já asi udělám příště to samý. Ale tamhle si umřel. Ale zmetku. Promiň. Tak počkej, tak tam udělí nahoře, jak se vystoupáš, tak tam udělí nějakou plošinku, já se tam sportnu za tebou a pak to půjdem, jo? Dobře. Ať nemusíme stavět furt neustále do kolečka, kdyby náhodou jeden umřel, víš? Mhm.
Takže asi tak. Ječko, já teď nevím, jaký to byl zase port. Ten poslední. No. Jak se podívej na hodiny, kolik je? Jasně, už to vidím tady. Tak. Čekaj, já udělám tady trošku plošinku. Můžu? Můžeš. Ahoj. Tak jo, jdem. 3, 2, 1. Počkej, já nevím, kde jí mám. Já už tam jsem. Hej, proč mě to neportlo? Už jo. Hustý. Sbírám. Jo, určitě to sbírej. to je pravda, no. Já asi toto jídlo vlastně můžeme jíst, viď? Jo. Ale já si to doma jako zasadím. No jestli to vůbec půjde, já teď nevím. Ale nevím, tak to zkusím a když to nepůjde, tak to nepůjde. Já teďko, na féra teďko lidi, jako teďko nás berte jako lajky, protože my fakt reálně nevíme, jestli jo, to vůbec jo, my jsme tady ne. Nebyli. Nebo takhle, jednou jsme v Endu byli, že jo, v jednější sérii, ale... To bylo asi vše. Jo. Jinak, hele, tamhle něco je. Nějaká, mi to přijde jak... Vidíš to? Jo. Mám tam jít? Já tam jdu, jo. Je, hele, tady je drak ze Sendu. Ze Sendu nebo z Endu? Z Endu. Ty řekl, to bylo jen tak, Maki. O, co to je za bloky? Abyssum, co to je? To už... Mám 4, ale můžeš ho sebrat. Seberu, to ještě nemám. Koukej, co to tady je? No, koukám, když tam nejsem. Čekaj, já můžu vzít tady ty bloky, můžu jít dovnitř. No, tady nic není, aha. No, dobrý, nic. Tak jsem ráda, že jsem tam nešla. No, je to zbytečný úplně. Takže teďka. Tohle uklidím, tohle uklidím. Tak. Abyssum. Tohle uklidím a dobrý. Ale ten Chorus Fruit je lepší daleko. Proč mi to portlo někam do Aizlu? Anglesite. No to tě portne. Aha, to já nevím. Hele, mám Anglesite. Ukaž. Tohle. Oh, hustý. Že jo. Tak jo. Hele, tak jdeme teda tam do tohohle, do té vesnice. Jo. Tady máte to paládium, na to jsme furt nepřišli, jak se to vykopává. Jo. Myslím, já jsem pomalu, že to je spíš jako, že to je obchodní centrum, než nějaký blok. Hele, Abyssum taky vezmu. Ježišmarja. Dáš to? Jo, to dáš. Jo. Dobrý. A teď já. Ne. Zase taková lama nejsem. Ne, to byl spíš jako kvůli tomu, že já bych to nedal, víš, jsem myslel. Jasný. Ach jo. Tak jo, hele, no, tak jdem se tam kouknout. Pozor, tady jsou ty šelkrové. Ne. Takže bude levitace, Maki. A vždyť to máš rád. No, strašně moc. Hele, tudy. Dobrý. Na to znělo, jak kdyby se někdo poblil. Jo. Já to nechtěl říkat, ale dobrý, Maki to řekla, je to jednoduchý. Prostě se někdo poblil. Hop. Hop. Ne, tohle nemám ráda, nechce mě to trefit. No, že bys mohla letět, viď? No jasný, to jsem dělala právě minule. Ale teď mi tady někdo trefí a už letím, jo. Jo, už mi to trefuje a už jedu. Tak dobrý, já jdu teda po staru. Je. Tak jsem zase dole. Ty kráso, to jede jak svin, teďko tady po mě to všichni střílej, Maki. Dobře, je, to jsem nechtěla. Je, to jsem taky nechtěla. Jsem vyhodila svý věc. Já to můžu ničit, já to můžu normálně do toho bouchat, já jsem úplně nahoře. Jo. Můžu se portnout. Už se právě, počkej, jak je to typ Vendalic z? Ano. Makoušek. Rychle. Ne. No. To bylo obráceně. Proč mě portla dolů? Já se ptala, jak to je. To je Vendova chyba. Ne. Jo. Takže teďko je to na tobě. Já. Ježišmarja. Já se ptala, to je tvoje já chyba, ty jsi to řekl, to blbě. Nevěděl. Jak nevěděl, já si myslím, že mluvím dost na hlas. Ach jo. Jak se mám dostat sem? Takhle. Já se musím rychle vyhýlovat. A... Tohle nebo... si vezmu. Můžu hodit pevně. Trafte mě, plus. A, já jsem tam hodil perlu? Jo, umřel jsem. Fakt super. Je. Yeah. Tak ještě jednou, park, dobrý. Trafujte mě, tady jste užitečný. Konečně, viď, aspoň v něčem takhle.
ještě kousek. No šikulky, jsem nahoře. Zas tak těžký to nebylo. No já se na tebe portnu asi znova. Jo, portni se. O, Ender čestka, už nevím kam to mám dávat. Tohle bych si rád vzal, děkuji. Jsou u tebe, ahoj. Jo, já už mám plnou... Ty krásu, tady jsou dobrý věci. Už mám plnou tu... no, kávám se. No, baťoch. Jo, chápu. Ale tady jednou dokonce Diamond Sword další. No. On má v sobě lifesteal. A co ty purpurový bloky, nechceš je? No, k čemu? No, tak já nevím, třeba jestli se nehoděj. Ne. Dobře. Au. Nechceš ty fialovinu. Ne. Trefně. Level obsidian. Krása. Nahoru, ještě. dobře. No co? Já jsem úplně nahoře. A kam se teďko šla, Maki? Ještě nahoru. Jo, ty jdeš tamhle. Prosím tě, řekni mi, až se budu moc sportnout, jo? A nebo počkej, já si tam hodím ten... Můžeš. Já jsem si tam hodil koulu, já jsem nahoře. Parchante. Čau. Takže co tady máme? O, Ender čestka, plišák. Mám Ender čestku už jednu. Ale to je plišák. Aha. Víš? Tak to nemáme. To právě nemáme, no. Ty hambáče já beru. I byl dust. Iron my plat, little plat, to si vezmem. To se všechno hodí. Tak, ještě můžeme mít vejš? Jo. Ale tady podle mě to už jenom střecha. No, to už jenom střecha. A vždyť tady ještě mají bejty? Co? Ty křídla, ne? Ne, to jsou zase v lodi. No, to je v lodi. Ale počkej, vidíš to tamhle, Maki? Tamhle je loď, ne? Tamhle tím směrem, tamhle jak to je, kdyby tam byl nějaký Enderman obří jako jeho hlava, vidíš to? Ne. Tak to vidím asi jenom já, protože to mám jako, já tam hodím tu perlu, jo, schválně tam dohodím. Dobře. Já to riskovat uvidíme, nebudu. Uvidíme, tak evidentně nic, tak ještě jednou, prosím. Jo, jsem tady, úplně těsně. Dobrý, portní Maki, nebo já tebe, jo, prosím. Dobrý, tě. Už to píšu, dobře. A teď. Ha. Dobrý, máš štěstí. Co je tohle? To je bone, aha. Kdo jde za Maki, pomoc? Učivej. Maki! Ano? Pomoc! Bože, on mi to furt portuje, já nevím, kde je. Ej, dobrý, je po něm. Já, tak já za tebou přijdu ochotně, já už jsem... Proč mi přijde, že tam je... Další Ender... Drakon? No. Proč to? Do pr... No, vidíš to? No, jaký to je? Hovno vidí. Ty vogo, blok! Portnul tě, co? Jo, ale jsem blok prostě od propasti. Ty jo, no, můžeš portnout? Jo. Koukej, to je ona ta hlava. Já nevidím. Aha. Dej mi ještě chvilku. Dobrý, a jo, hustý. Já to zničím, schválně. A co je vevnitř, jo, to mě hodně zajímá. Třeba tam nic jako nebude, jako jo. Já bych řekla, že tam spíš nic nebude. A to Ender, drako, Ender tam je. Nic tam není. Super. Nevadím. A tam je něco skleněného. No proč tam mají zase nahoře ta? No to právě nevím. Možná bychom to mohli zničit. Já jsem na něj nečuměla. Já taky ne. Dobrý, ale zničil jsem to radši, jo. Já jdu radši dál a portu tě, jo. Jo. Moc ti to nepomohlo. Můžu? Jo, můžeš mě portnout. Jo, já jsem myslela právě, že jsi mě už portnul. Ne, ne, teď já pomoc. Já nevidím nic. Já taky ne. Proč je to tady skvěl? Bacha. Dobrý. Mně se zničil meč. Dobrý, ještě jsme nějaký vevnitř, mám. Viď? Jo. Jo, to právě toto sklo, to jsem zbásem chtěl ukázat teďko, co nechápu. Co to je? Právě. Nebo spíš proč to je?
A tamhle v dálce je nějaký čtverec? Čtverec. Moje čtverec, rychle. Vidíš jo, a jo. To. A i v dálce jsou jako nějaký svíčky, ty kráso, co to je? Koukám na to, co to je. Hele, já se zkusím portovat, jo? Dobře. Jestli to nedokážu, tak to bude pěkně vřití teda. Já se tam zkusím teda... No, tak to se tam nedostaneš. No, tady já půjdu postupně. Hele, tudy. Dobře, tak. A... Skválně. Jo, jsem tu, můžeš. Ne! Dobrý. Tamhle já jsem zelený, ty svíčky, vidíš je tam? A jo, ty jsem neviděla. A co to je vpravo? Ježišmarja, už nic není. A jo, co to je? Vete, jako, já má čumem, co to tady všechno za věci. Jsi svíčku? Jako ne, nějaký... to jsou jenom ty světla, ale vezm si je. A jde do pohřebiště? Nevím. To jsou ty je. Ender rody, no. No, já už nějaký mám. Paráda. A koukne má na tu krychli a pak tam má tu divnou věc ještě. Jo. No co, nechceš prozkoumávat? Ale jo, samozřejmě, že ano. No jen aby. I když. Cože? Se mnou, viď? Chápu. Jo. Cože? Hele, tady to je, jo. Tak schválně, jestli něco teda... Ale spíš si myslím, že tam asi jako nic nebude, jo. Ale... Je to divný, jak je to takhle... Ne, to nic tam nebude. To nebude, no. Je mi to zvláštní, jak je to do toho čtverce. No jasný. Tak ještě teda dám tu věc? Jo. Tak tam, než tam asi chvilku dojdem, tak počkáme. Jako musí se nechat, jo, já už nemůžu běhat. Že tady jsou jako zvláštní ty oréčka, tak doufejme, že snad někdy využijem i. Jako doufejme v to, no. Ale já už jsem tady u toho. Tak mě potneš. A vypadá to, že tady bude spousta... Je. Proč je to spider na spiderovi? Nevím. Pozor, to jsou ale ty pojznutý, jo? Jo. Takže já se radši najím předtím. A... Jdem tam. A proč tady je ten? Co? Nether brick. To je jaký zvláštní. Počkej, můžeme jít dolů. O, tam je spoustu věcí, Maky. Čestky tu jsou. Ale jo, dole je spawner. Já už ho vidím. Dobrý. Má v těch českách tady. A jsou tady i ty vocasníci, slyšíš je? Ne. Ty neslyšíš... A jo, ty ohnivý, viď? No. A tady je kůň, dokonce skeleton. To trošku jako nechápu, ale dobře. Dobře, zombík co jezdí na pavouk? Jsi šel nahoru? Jo. Proč já jsem šla dolů? Tam jsem byl už dole. Je to ještě dolů ještě. Aha. Tady je právě ten ohnivej. Tak to tam prozkoumí, já to tady zničím právě všechno nahoře, jo, se to nespavnuje. Tady to docela jako, tak jako jede. Sípněte. No já to nezabiju, já už mám skoro zase zničený meč. Až tak? Jo, protože se tady furt spawnuje. Dobře, tak já ti jdu pomoct, jo? Pozor, tři na teď, už jsem tam. Jdu tam! Je to portlo, kam? Jo, on je pod náma. Jdu tam. Dobrý. Já instantně začnu hořet, cože? Ups, jsem mrtvý, Maky. No, koukám na to, ale oni jsou dole. Můžeš se portnout. No, chvilku. Já se musím nejdřív dostat do toho endu. No, to je takový naprt. Je to daleko. Už jsem tady. Do prčic. Co pak?
Nic, jenom jsem tady zvedla do čestky a tam byl pod tímhletím tenhle ten blok, jak máš tady. Tak to vybuchuje, že jo? Jo. No, já už jsem tady. Já koukám na to. Počkej, já zkusím, rychle... jestli náhodou nebude zase ten spawner tady dole, pod tím. Ne, ono to je vidím ho tam, hluboký. vidím ho. Jo, ono to je celkem hluboký právě, že? Je zničený. Jeden a... Ok, proč je tady láva? Druhej. Nevím, zkusím ho zabít, jo. Já umřu do té doby. Je po něm. Ne, ne. Tak znova. Ach jo. No, já jsem měla vodu. Aha. Jsi tam mohla rozlejt. No, já ji rozlila pozdě trošku. Ach jo. A k čemu nám jsou ty knížky? K ničemu je vyhoď. No dobře. Tak a portu se za tebou. Jo. Dobrý. Jdem nahoru. Asi jo. Myslím si, že jsme tady sebrali asi všechno. Vypadá to na to. Tady je čestka akorát, která je... Ne, TNTčko, maký TNTčko, to byla trepka. Oh, yeah. Tady druhý jsem šel, tady je kůň. A jo. Koníček. Dobrý den, pane koni. To zabíjet nebudem. Ale tebe ano. Ej. Na který dement to takhle blbě stavěl ty schody. No. Právě. Hele, to ještě poslední asi. A? No dobře, tak taky jako nic moc teda, no. Jo. To mělo být podle mě jako nějaký dungeon, ale... No, asi něco takovýho. Vlastně k ničemu. Dobrý, takže my se teďkom tady musíme dostat maky nějak... Domů? Domů, no. Víš, jak bys to, víš, jak bysme to mohli udělat? No. Pornout se tam, kde si umřel nejčastěji. Hele, proč je tamhle ta? Zase hvězda. Nebo ta. Ta s tím drakem. To je zvláštní, co? Já nevím proč. Je to zničený, no. Tak jo, tak se portneme domů? Jo, počkej. A nebo vlastně to tady můžeme i ukončit v podstatě. Jo, okej, lidi. Tady to s Vendou ukončujeme. Ano. Jednodušší. Asi nic jiného asi neřeknu. A v příštím díle se musíme samozřejmě dostat domů, to se dostaneme ještě teďka a asi budeme pokračovat nějak příště. Jo, přesně v tom, jak bychom měli pokračovat jakoby dál v těch questech, protože... Vendobacha, ti neschodím. Jo, protože vlastně my jsme potřebovali právě ten Endstone jsme právě potřebovali k těm dalším věcem, takže konečně ho máme, porazili jsme zároveň i draka a je to good. Yep. Takže se mějte krásně a uvidíme se dalšího videjka, takže čus.